den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice krásy, luxusu, kvalitních materiálů a hlavně a především značky Kira. Kdo ji zná, kdo ji sleduje, to holandská značka, která je mimořádně kvalitní. Ale tento díl nebude jenom o Kiře jako takové, ale my si povíme, jaký vliv na vás má barva zelená, co vám přináší do šatníku a co vám přináší taky do vašeho vnitřního nastavení. To znamená, když se obléknu celá do zelené, jak se asi budu cítit, v čem nám ta barva může a nemusí pomoci. Takže to všechno se rozvíte tento díl, samozřejmě si posvítíme na různé typy šatů, na různé příležitosti a také na různé postavy. Takže se dozvíte, který typ šatu se hodí například pro typ postavy jablíčko nebo pro přesýpací hodiny. Dále si ukážeme různé kombinace, jestliže si zvolíte sukni. Kolik vršku je tak akorát, co myslíte? 2, 3, 4, 5, 20, 10? Přemýšlejte, protože v tomto díle se to zrovna dozvíte. A nebo třeba volné široké kalhoty, co tu dělají a jak je kombinovat. O tom všem bude tento díl Módy bez mola. Já věřím, že si ho společně užijeme dohromady. No a už pojďme na malé video, kde si ukážeme, o čem vlastně tato kolekce je. Zelená, barva harmonie, klidu, přírody, vitality, něčeho nového, expanze toho přicházejícího jara. Já vím, zima ještě sem tam v dubnu vystrkuje drápky a je to samozřejmé. Každopádně, když se zahalíte od hlavy až k patě do zelené, budete se cítit svěží, plná energie, elánu, nových myšlenek a nových vlivů. Protože jaro je v podstatě, dá se říct, nejenom barevné, ale hlavně a především zelené. Vidíte tady plejádu různých odstínů zelené, ale když bych měla ukázat dva hlavní odstíny, které se zde opakují, tak si půjčím tady svetr, protože na jedné straně má tu zářivou fresh zelenou a na té druhé má takzvanou summer green, což je barva, která je velmi, velmi krásná. Já doufám, že to půjde vidět na té kameře. No a tohle nás vyloženě baví, protože prostě svetr je dvoubarevný a ať už k tomu zvolíte právě sukni, jednobarevné lněné kalhoty v té zelené, anebo půjdete spíše do toho, co mám na sobě já, to znamená do velkých vzorů, které mají všechny ty různé odstíny, včetně ještě takové jakoby jemné eukalyptové, tak vlastně uděláte vždy dobře, takže tento svetr se bude hodit absolutně ke všemu. Já teda ještě připomenu, že zelená se velmi hezky kamarádí s bílou, takže když zvolíte právě tu jemnou bílou, tak to bude vždycky krásná kombinace. Já jsem před chviličkou měla také na sobě svetr z bavlny, ale ten byl teda v té barvičce Summer Green celý. Mě tady opravdu na Kiře baví ta delikátnost těch materiálů, protože to je letní svetřík, nebo takový jarně letní svetřík. I 40 sítky v něm zvládnete úplně s hravostí, ale chápu, že mnoho žen třeba nechápe, že i svetry mohou být letního typu. A proto jsme zvolili jako vršky také různé typy topů. My si je teď v rychlosti představíme, protože já si myslím, že to, abyste uměli krásně kombinovat, tak je potřeba o těch kouscích něco vědět. A vy víte, že na www.lagabriela.cz se teď aktuálně otevřela tato nádherná kolekce značky Kira. Takže kdo už to nemůže vydržet, tak klidně běžte nakupovat, ale ty z vás, které se chtějí něco dozvědět anebo vidět zblízka tuto kolekci, tak ještě posečkejte.
Klasický náčelník, který již u Kiry znáte, je to vysoce kvalitní viskóza, krásně tvarovaná, tak my jsme nemohli odolat, ale opravdu ta Summer Green, ta nádherně zelená a černá, černá patří mezi stálice. Proč mít tílko top od Kiry? No, protože vám dlouho v šatníku vydrží. Při dalším vstupu si právě budeme povídat o materiálech, takže teď v tuto chvíli jenom představíme z Lehínka kolekci a potom si zabrouzdáme do těch materiálů a do Kiry jako takové, abyste ji rozuměli naplno. Další top, který je ale teda úplně jinak střižený, tak ten můžete vidět na mě. A tady jsme zvolili klasickou černou, anebo tady tuto výraznější zelenou. Zase je překrásně střižený na, nebo vhodný pro ty ženy, které potřebují upoutat pozornost nahoru. A ještě vám řeknu, výborně vypadá na přesýpacích hodinách, nebo například na ženách typu postavy, kdy máme drobnější ramena, potřebujeme ty ramena trošičku zdůraznit. Máme větší poprsí, tak tady tento střih vám udělá ale parádní výstřih. Je to prostě krása. Takže tady toto znáte, klasika u Kiry, toto novinka, ať už zvolíte to, nebo to vždy uděláte dobře. No a kdo by nechtěl teda odhalovat paže, protože je spousta žen, které tvrdí, že celé léto budou zahalené, přitom přijdou první čtyřicítky a přijdete si pro top nebo šaty bez rukávu, ale vůbec to nevadí. Já to budu respektovat do těch čtyřicítek, pak se to stejně rozplyne tady tyhle povídání o těch pažích povislých a že už nemůžete, ale chápu, že na druhé straně je spousta odpůrců bezrukávových topů a šatů. Tak pro ty jsme tady objednali ještě úplně něco jiného. A to jsou překrásné trička, které opět z viskózy krásně padají, takže velmi vhodné i do větších velikostí, i na větší poprsí. Kryjí nám partii vlastně paže, ramenou a ve spod mají takový pevnější náplat, takže vlastně krásně, ono to všechno teda pruží, ale tady je zdvojený materiál ve spod, takže si můžete podkásnout a co je na nich tak skvělého, no to, že jestli mi bříško máte, tak se v tom podcastu schová, jestli ho nemáte, tak krásně bude splývat tento pík a vypadá to nádherně. Ať už vyberete kteroukoliv z těchto dvou barviček. Kdo by teda nechtěl do těch viskózových látek, tak pak může volit tu pavlnu. A tady máme buď toho double, to znamená jedna strana tak, druhá strana tak, a nebo ta svěží zelená. Vidíme, že Kira skýtá opravdu mnoho topů, mnoho možností a já hned za momentík řeknu, proč tomu tak je. Proč tomu tak je? Protože ke každému spodnímu dílu byste měli mít v šatníku minimálně 3 topy. Minimálně 1, 2, 3 topy. Méně ne, protože pak ten kousek spodní díl ztrácí smysl absolutně. Optimální je mít 5 vrchních dílů, to znamená mám 1, 2, 3, 4, 5. 5 vrchních dílů k jednomu spodnímu dílu. Pak ten kousek dostává smysl a vy ho můžete nosit od pondělí do pátku neustále stejný, dejme tomu, když to bychom řekli od pondělí do pátku, ale měníme si vrchní díl a tím měníme veškeré kombinace a variace. Takže neříkám, že to musíte nosit pořád za sebou, každopádně tak to je udělán chytrý šatník tak, aby vám dělal radost, byl kompaktní a vy k tomu měli právě ty kabelky, doplňky a všechno dookola. Pojďme ještě na video právě na to, jak nosit jedné kalhoty 5 dnů v týdnu. Teď!
jsme to opravdu jedny kalhoty, pětkrát jinak, díky vrchním dílům. Samozřejmě počítejte vždy i ty díly, které máte doma v šatníku. Když víte, že se to k tomu hodí, tak samozřejmě už máte jeden, druhý, třetí doma, čtvrtý si koupíte tady. Takhle k tomu přistupujte a vždy, když nějaký jakoby odejde takzvaně, dejme tomu, že už je to seprané, nebo už to chcete dát dál, tak ho nahraďte. Pokud ty kalhoty ještě stále chcete nosit, vždy ho nahraďte, abyste si ten šatník pořád udržovali v takovém svěžím, zdravém stavu. Tím, že jsem dělala dlouhé roky šatníky a vím, jak to v těch šatnicích vypadá, tak většinou si všímám toho, že nemá nic spojitost, nic na sebe nenavazuje a tím pádem je tam takový jeden velký nepořádek. Takže a vy pak nosíte třeba 2-3 kousky. Tak jenom takové malé upozornění a zároveň rada, že jestliže chci stále nosit toto léto tyhle kalhoty a dejme tomu, že už mám v šatníku 5 let, tak si musím, když si dělám pořádek v tom šatníku, vyměňuji třeba tu zimu, dávám pryč a dávám jarní věci, tak si k tomu opravdu napočítejte alespoň ty 3 až 5 kusů, aby náhodou jste mohli měnit. Jestliže vyhazujete něco z toho, co jste k tomu měli namyšleno, třeba koupeno s tím a to už odešlo, musíte to nahradit. A jak? Buď z vlastních zdrojů, co máte v šatníku, anebo vemte kousek do prodejny. Tam, kde jsou ženy profesionálové, tak vám velmi rádi dopomůžou k tomu, aby k tomu doladili ty ideální doplňky. Třeba nové boty, nebo nějaký nový top. Je velmi těžké pro nás, u nás i na Ostrožné 38 v Opavě, když přijdete a popisujete nám nějaký kousek. Já bych řekla, mám doma zelené kalhoty, kde se míchají jako různé barvy, je tam i černá a bílá, takže je tam jako zelená, ostrá, zelená, jemná, no a teď si každý z vás bude představovat úplně něco jiného. Takže zabalte je sebou, třeba když jdete i do práce, cestou z práce se za náma zastavte, obléknete si je, no a my vám už najdeme vršku, to se budete divit. Takže takto jednoduché to je, vůbec si s tím nedělejte hlavu, profesionální odborný servis by vám vždy měl v prodejnách takto do pomoci a vlastně doladit třeba i obuv nebo novou kabel. Protože kdo poslouchal Modu Bezmola In Time na přehlídce na naší fashion show La Gabriela, která byla minulý čtvrtek, tak jste se tam doslechli právě to, že doplňky, jako jsou boty, brýle, kabelky, dělají to aktuálno. Když si k tomu pořád budete vybírat boty, které jste nosili před 7-10 lety, to nebude dobrý nápad a já věřím, že váš zrovna svět to není, ale je možné, že k modě přistupujeme každý trošku jinak a že si toho ani nemusíte všímat, že právě to vám může škodit a zbytečně vám přidávat roky. Na mě už vidíte pro mě halenku, kterou já osobně zbožňuji, je k dispozici i v takovéto nádherné zelinkavé, takže sledujte na našem e-shopu, že tam je i ta zelinkavá. Tato teplá bílá, lomená bílá, která opravdu svědčí téměř každému, vidíte poloprůsvit, pod tím můžete brát buď pudrové tělové prádlo, anebo záměrně je kdo vlastní, tak zelenou podprsenku jako akcent, můžete si s tím pohrát, velmi příjemný materiál, vůbec to necítím na těle. A musím říct, že společně s lněnými kalhotami v zeleném odstínu je to nádhera. Milá ženy, mám na sobě široké kalhoty. Opět, před chvilkou jsem měla na sobě široké kalhoty. Minulý díl Mody Bezmola jste slyšeli o širokých kalhotách. Já vím, někdo je velebí, někdo zatracuje, každopádně. Pohodlí. Je to absolutní pohodlí, velnu maximální, ve viskózách maximální, takže poslouchám na prodejně často, že máte třeba problémy s žílami, s nohami, s kotníky, že nechcete ukazovat nohy, že třeba dlouhé šaty až na zem úplně nechcete nosit, že chcete opravdu kalhoty, tak tady jsou pružné pasy, přesto ty kalhoty prostě vypadají dobře, nepřidají vám ani gram. A to pohodlí, to se nedá slovy jako popsat. Délka se dá vždycky, milé ženy, zkrátit. My u nás v Opavě to samozřejmě zkracujeme na vaši botu. Vy u vás, když si to koupíte na e-shopu, tak je potřeba někde samozřejmě si najít nějakou švadlenku, nebo jestliže jste vy sami šikovné, zkraťte kalhoty. Ale já vřele doporučuji letos si opravdu vybrat minimálně 1 kalhoty do šatníku. V té široké verzi jsou skutečně na každého, jenom je potřeba trošičku hledat
hledat a zkoušet. Jsou tam vlastně detaily vypracované kapsy, takže nejsou to kalhoty, ale jako plážovky. Ale vidíte tady kapsy, vidíte kapsy klínové, vidíte opravdu ty výpustkové, které jsou tak jako delikátně zpracované v tom lnu. Je to všechno mimořádně kvalitní, krásné a hlavně prostě užitné. Když si řeknu sukně černá, řeknete jo, sukně černá, no jako a co? Jo, mnoho žen reaguje takto na černou, jenže pak vám chybí ty propojovací prvky a já bych řekla, že když se na mě teď tady podíváte, tak už tady vidíte vlastně krásnou kombinaci, kdy já, když budu vlastně tu černou sukni v šatníku, tak jako když ji najdu několikrát, pružný pás, klínové kapsy, podkolení délka, mimořádně kvalitní materiál, který je splývavý, no a těch kombinací a variací, které tady můžu já teď vytvořit, je velmi, velmi mnoho. A další vstup si povíme něco o šatech a o těch materiálech, takže pojďme na video. Materiály značky Kira, ty jsou prostě už absolutním evergreenem tady.
Vím, pořád to připomínám, ale když si vybíráte šaty, když si vybíráte něco, co chcete mít v šatníku dále, vždy se ptejte na materiál, vždy se ptejte na zdroj, vždy se ptejte na to, co vám ty kousky přinesou do toho šatníku. Tady se můžete spolehnout na absolutně skvělé materiály. Hodně se tady používá Ecoveru Lensing, což je značka na materiály, která šetří vodu, je absolutně prostě ekologicky smýšlející značka rakouská, která vyrábí materiály vysoké kvality. No a to pochopíte, až když to máte na sobě, že je tu něco extra, něco jiného. I tyto šaty, které teď tady má naše kolegyně, která teda moc nemluví, tak ty by se dalo říct, že vypadají jako, že jsou polyesterové. Ale opak je pravdou, je to viskóza. Ty šaty budete mít v šatníku stálo barevné, tak jak je vidíte, třeba klidně i 10 let. Takže je to jenom o vás, tady stačí vyměnit opasek a rázem se ty šaty budou chovat úplně, úplně jinak. Vidíme opět vracecí opasky, to znamená, nevadí jakákoliv šíře, on se takhle krásně natvaruje, udělá se mašle, je to kůže a dá se nosit od šatů, po saka, po kardigeny, po všechno možné. Takže je to pásek, který teď zrovna přijel v té černé, což je nedostatkové zboží, u nás vždycky rychle vyprodáno. No a samozřejmě v barvách kolekce zelená, pomerančová, je to krása. To je jenom něco málo k těm doplňkům, které teda v té módě jsou velmi důležité. Ale pojďme na ty materiály. Například len od Kerry patří mezi jedny z nejkvalitnějších lnů, které se vůbec na trhu vyskytují. Takže když si pořídíte tyto šaty, tak ty vám budou sloužit nejenom dlouho, ale jakmile se budou prát, len ještě víc bude měknout a bude čím dál příjemnější a příjemnější, protože to je jeho vlastnost. Jinak v zimě hřeje, v létě chladí, což je velmi zajímavá vlastnost lnu. A není nic lepšího na léto, než právě lněné šaty. Nás na nich baví to, že mají vlastně knoflíček, takže můžete rolovat jakoby na krátký rukáv, anebo nechat takhle v té tříčtvrteční délce. Určitě budete potkávat tento rok, protože Kira je představila hned v několika barvách a my jsme pro jistotu vzali všechny, protože košilové střihy šatů jsou vždy slušivé, dokážou krásně proštíhlit postavu, vypadají dobře i na třeba tvarovanějších ženách. A tenhle tím, že je měkký, že není tuhý, tak se krásně natvaruje. A právě žena, která má třeba typ postavy přesýpací hodiny, tak si zde zvolí opasek, buď v kontrastu, když by byla černovláska například v této černé, anebo zvolí například tu zelenou, aby to bylo tón do tónu a mírně to vlastně nepůsobilo ten rušivý dojem. Takže když to bude třeba brunetka, nechce tam černou, tak se dá zvolit právě ten do tónu. Kapsy. Milujeme všechny ženy, co jsou u nás, tak milují kapsy, takže Kira na to myslí. Detaily v podobě obloučkových rozparků po stranách, samozřejmě jsou podkolení, výborně vypadají jak k vysokým botám, k různým platformám, anebo například jenom k ťapce, k takové té botičce, ale je to fakt horko, natéká na noha, chceme jenom takové ty lítačky. Takže toto jsou šaty, které jsou vhodné téměř pro každou postavu, dokonce i pro typ postavy jablíčko. Tady bych ale pak nezdůrazňovala jinými opasky, než ten, který tam je. To znamená, že na typu postavy jablíčko si nechá tady tuhleto vazačku, nebude to řešit a nebude si ji pásat natěsno, tak aby nemohla dýchat, aby tady vyletělo to bříško, ale jenom si tak zaváže po straně nebo do středu, ale jenom tak na jeden uzlík a bude to vypadat skvěle. Další mimořádný materiál a s tím se pojící střih šatů, tak jsou tyto, protože viskózy značky Kera jsou božské. Jak jsme si říkali tady u těchto, ta padavost, chladivost je neuvěřitelná a přesto, že byste řekli, že opravdu ten materiál je technický, vydrží, bude vám sloužit dlouho, tak je ale mimořádně příjemný na pokožce. Puntík, nepravidelný puntík, podíváme se z druhé strany na tu nádheru, protože vidíte, že je to trošku jinak řešeno. Je tady šipka, která je nařasená, takže šaty můžete nosit buď volně, velmi doporučuji nepásat, když jsou opravdové horka, a nebo teda spásat, určitě páskem uvidíte na videích, uvidíte na fotkách, potom na www.gabriela.cz. No a ono to zase udělá úplně jiný efekt. Opět rozparky po stranách do obloučku,
trošku a vidíme opět zkrácený rukáv, který je jako opravdu ten třičtvrteční. Takže ženy, které milují ty zkrácené rukávy, ne dlouhé, ne krátké, tak tady jásají. A ten puntík není nikterak ostrý, ale je takový, jakoby není tak orýsovaný, takže ten kontrast není tak vysoký. Co se týká materiálu, tak jsme si pověděli něco o lnu, pověděli jsme si určitě o materiálech, jako je viskóza. Jejich viskóza na tričkách je, milé ženy, nejenom nakažlivá, to znamená velmi, velmi příjemná a tím pádem chcete těch triček víc šatníků, ale také dlouhotrvající, takže dobře vybírejte, protože s vámi budou skutečně dlouho. No a bavlna je bavlna. Kdo miluje bavlnu, tak opravdu bavlna je přírodní materiál, je velmi příjemný na těle, zvládne i praní, častější praní, takže není to jako třeba vlna, kde musíte opatrně mohéry a tak dále. Tady opravdu bavlna je vždycky fajn v tom, že bývá stálobarevná a dokáže divy právě v tom, že nežmolí a tak dále. Takže bavlněné výrobky jsou velmi kvalitní. Mě baví na Kyře, že třeba nezapomíná i na to členění tady toho vertikálního švu, protože ten nás protáhne do výšky, aby tady nebylo tolik plochy, když máme třeba i velikost XL. Co se týká velikosti, já tady ještě zastavím, teď jsme si pověděli o těch materiálech a ještě teda povím, že materiály jsou alfa omega dobrého střihu. Teď můžete říkat, že třeba ceny, které jsou vyšší, než byste jako očekávali, nebo než byste si přáli, ale milé ženy, když chcete skutečnou kvalitu, nelze ji vyrobit pod určité ceny. A proto je důležité vnímat ty kousky jako celek. To znamená, aby ten střih vypadal, jak vypadá, i když mám třeba velikost 44-46, abych se v něm cítila skvěle. Potřebuju nejen skvělý střih, ale potřebuju také skvělý materiál, který se mi při prvním prání prostě nesrazí, který mi neudělá ve švech toto a podpoří vás. Naopak ty vaše křivky podpoří a tu krásu podpoří a ne, že vám bude takzvaně házet klacky pod nohy tím, že budete jenom celé léto běhat a hledat, které šaty byste si ještě koupili, abyste teda v tom létě, aby vám bylo v tom létě komfortně. Podíváme se ještě na detaily, protože třeba tyto šaty mají takzvaný reklánový rukávek, výstřih samozřejmě, aby nás opticky protáhl. No a ten raglán je vytvořený tak, já vám půjdu trošku blíž, že je tady taková jakoby krajková vsadka, takže zase něco rafinovaného, něco extra. A já si myslím, že tyto šaty by zvládly i určitě svatbu, takže jestli plánujete svatbu, plánujete jít někam na svatbu, jste pozváni, tak tyto šaty, já dávám palec nahoru, protože jsou jednobarevné, exkluzivní, krásné, příjemné a v té svěží zelené. Pojďme ještě rychle na video a podíváme se ještě na jeden kostým, který tady nemám, ale určitě stojí za vidění. Kostkovaný kostým a ještě vám nesu jedno tajemství a to je ombré šátek. Vy už u Kyry jste určitě zvyklé a mnoho z vás má doma různé ombré šátky, ale tentokrát v těchto všech zelených plus jemná bílá. Mně přijde kouzelný a fantastický, ať už si je zvolíte k trenčkotu, k džísce, ke kožené bundičce, právě když na sobě budete mít některý z těch kousků. Takže verze ombré, to znamená přelívání jednotlivých barev, a nebo teda tento překrásný zázrak v těch
jiných kytkách. Mě baví, že ženy říkají, že nemohou nosit květiny. Jestli patříte mezi ně, že jste třeba milovnicí abstraktních tvarů, nebo spíše nevzorů jednobarevných verzí, nebo spíše proužků, nežli kytek a kytiček, tak letos vy budete zrovna nadšené, milé ženy, protože abstraktní kytky, ať už je vidíme tady, kde jsou ve formě spíše listů, anebo právě ve formě tady, kde se můžeme domnívat, že se jedná o nějaké listy, o nějaké kytky, ale v podstatě je to spíše umělecký vzor než květinkovaný. Takže každá žena může nosit květiny, prosím vás. Jenom záleží, jaké květiny. Romanticky naladěná žena bude volit spíš puntíček nebo něco droboučkého. Elegantní žena bude právě milovat spíše vzory, které jsou definované. No a potom umělecky založené ženy, které jsou spíše volnomyšlenkářské nebo mají rádi něco extra, něco jinak, tak budou volit spíše právě tyto umělecké abstraktní kytky, které vypadají perfektně také s černou. Takže tady můžeme dát drama nahoru, můžeme dát koženou bundičku, můžeme to opravdu jako hodně přitvrdit. A my všechny ty polohy různé jsme si ukázali právě na videích, takže já doufám, že jste si užili tu rozmanitost té zelené a rozmanitost těch možností. Na mě už můžete vidět černobílý vzor, který ale není tak ostrý, který je jako jemnější. A to je vyšší káro. Vyšší káro je prostě káro, které nikdy nevyjde z módy, a proto, když zainvestujete do této soupravičky kostýmku, nebo říkejte tomu, jak chcete, tak vždy uděláte dobře právě proto, že se vám může hodit ke klasické černé sukni, kdy vlastně necháte horní díl, anebo naopak si zvolíte tmavý horní díl a necháte jenom kalhoty. Můžete si s tím opravdu pohrát napříč. A já se přiznám, toto je můj vlastní kostýmek, protože já už jsem neodolala a opravdu si ho pořídila sama pro sebe. Již jsem v něm byla v práci a musím vám říct vlastní zkušenost. To je delikátní, já se cítím jako v teplákovce, ale přesto vlastně jsem tak, jako bych řekla, krásná, elegantní, můžu si dodávat šperky. Mimochodem i nové šperky se objevily na našich stránkách. No a kdeže to vlastně je? Na www.lagabriela.cz najdete nové brože, nové šperky, tento je teda mimořádný, já vám ještě přiblížím, ať vidíte úplně všechno. A já už se s vámi pomalinku loučím. Děkuji, že jste sledovali Módu bez mola, že jste diváci, kteří se k nám vrací. Jestliže se vám pořád líbil a vidíte nás třeba poprvé, ještě neodebíráte kanál, tak tady někde bude lítat odběr kanálu, to je takové to kolečko, to naše logo, žena, která drží takhle šaty. No a líbili jsme se vám, připadaly vám ty informace zajímavé, už víte o zelené více a víte, kolik kusů k spodnímu dílu si pořídit, nebo aspoň jak přetřídit šatník a jak trošičku myslet na to, jak ho správně dát dohromady, až ho budete zpátky dávat do skříně, tak nám dejte like, je to pro nás důležité a my tak víme, že se vám, náš pořád vám líbí. Takže děkujeme za všechny lajky, děkujeme za všechny objednávky, děkujeme za to, že jste s námi, že nakupujete a že vás bavíme. A příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mula, La Gabriela. Mějte se fajn, nashledanou.